dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Asi jste stejně jako já včera sledovali tu hrůzu z Notre Dame, kde si člověk najednou uvědomí, že hoří něco, co nelze nijak, nikdy, nikde, ničím nahradit. Ale myslím si, že to byl dobrý symbol v jednom. Vypadalo to hrůzo strašně, když oznámili, že možná z Notre Dame nic nezbyde. Nakonec si myslím, přesto, že škoda vznikla převeliká, to dopadlo dobře. Notre Dame stojí, chybí ta věžička, bude se muset opravit ledacos a jistě jsou velký škody vevnitř, ale zůstala stát. Takže vypadalo to hrůzo strašně, ale dopadlo to ještě na ty poměry docela dobře. A tak já, když jsem si říkal, jestli to spadne, je to velký symbol, tak si teď zrovna tak říkám, tohle je taky velký symbol. Ale pozitivní. Zůstala stát a bude, tedy doufám. Takže mě to trošku vlastně zvedlo, že i to, co vypadá tak hrozivě na začátku, může, když se člověk uskromní a přijme cesty osudu, dopadnout dobře. Pak mám pro vás ale dobrou zprávu. My jsme tady posledně dražili tyhle šaty, které nám navrhla, nebo který přišla Vanda Janda, návrhářka. To jsou ty z Český holva, kde způsobili určitý problémy pro diváky, takže nebylo vidět. A my jsme je tady vyhlásili minulý týden dražbu ve prospěch nadace Emil, kde já jsem členem správní rady a nadace Emil se stará o pomoc handicapovaným dětem, hlavně ve sportování. A dovolte mi, abych tedy slavnostně oznámil, že šaty vydražil pan Zbyněk z Ostravy, který se ale nepřeje uvést své celé jméno, my to s respektem uznáváme, za 50 300 korun. Děkujeme.